Zastav! V Chicagu má tento rychle přemýšlející řidič odpovědi pro našeho policistu. Víte, jak jste jela rychle? Jo, povolenou rychlostí. Ale v New Yorku se tento vysokoškolák nepoučil. Mám už 25 pokut za rychlost, nevím proč. To vše a více dopravních situací. Měli transparent, kde bylo ukaž mi svoje prsa, hezky. A výmluv Díval jsem se spíš kam jedu a ne na tachometr, že jo? z celé země. Podívejte se na prsa! Nyní v našem pořadu. Piráti silnic. Jsem policista Mike Eki a jsem z policejního oddělení Oaklawn. Jsem přidělený k dopravákům. Má zodpovědnost je prosazování dopravních zákonů. A radar naměřil 52. 52. Sleduji, když někdo ujede od nehody, vyšetřuju vážné nehody. A teď jedu na jih po Cicero Avenue a hledám řidiče, kteří jedou 80 km za hodinu a nebo víc. No, teď se asi otočím a chytím ten Dodge Magnum. Tento modře nabarvený Dodge jel 80 na 50. Zastavím ji tady na parkovišti. Řidička se zajímá více o svůj oběd, než o to, že jí sleduje policista. Vyjela do drive-thru a objednává si. Je to možné? Zastavte na parkovišti. Uposlechne instrukce a zaparkuje, ale to jí nezabrání, aby si dala své oblíbené jídlo. Dobře, pojďte se. Nic jsem neudělala. Pokračujte, vezměte si drobné. Co se děje? Zastavil jsem vás za překročení rychlosti. Nejela jsem tak rychle. Dívala jsem se, co dělám. Víte, jaká je maximální rychlost? No, nemělo by to být víc jak 55? Ne? Nebo 65? A víte, jak jste jela rychle? Jo, povolenou rychlostí. Vždyť ani nevíte, kolik to je. Jezdím po této silnici každý den, pane. Je to víc než 55. Tímto směrem by to mělo být stejné. Ale vždyť vy nevíte, kolik to je. Není to víc, než jsem řekla. Dobře. Nechutná to moc dobře. Takže máte řidičáka pojištění? No jistě, rozhodně. A uprostřed rozhovoru přinesou této řidičce její oběd. Díky. To je služba, co? Já nerozumím tomu, co jsem provedla. No tak jela jste 80 na 50. To jsem nemohla, protože auto, víte, motor je rozbitý. Co tím myslíte, že je rozbitý? Co je špatně? No, auto má plyn. No, zkrátka je rozbité. Nemohla jsem jet 80, drahý pane. Chci říct, pane, Eki, jo, nemohla jsem, víte, jede to jenom 65. Proto vím, kde je maximum. A vy, že nemůžete jet více jak 65 v hodině? Ne. Podívám se na řidičák. Jistě. Hnedka budu zpátky, jo? Jedu pozdě do práce. No, popírá, že jela 80, tak jak ukazuje radar, tvrdí, že její převodovka nedovolí jet víc až 65. Tomu snad ani nemůžu věřit. Zastavili mě policajti. Jsem na 95. a Cicero. Slyšíš mě? Slyšíš? Ty jsi zavěsil, halo? Vypadá to tedy, že přijede pozdě do práce. Vlastně si bude muset dát pauzu od řízení. Zkontroloval jsem její řidičák a ten je pozastavený, takže bude muset jít do vězení. 25 minut zpoždění do práce. Pozastavili vám řidičák. To jsem nevěděla. Jo, takže s námi bohužel budete muset na stanici. No, tak dobře. Vážně? Jo, No dobře. musím vám taky nasadit pouta, dobře? Dobře. Tak jo, otočte se. Máte pojištění, takže vaše auto nenechám odtáhnout, necháme vaše auto zaparkované zde. Nevěděla jsem, že mám pozastavený řidičák. Můžeme to vyřešit, abych se dostala do práce? Jo, hnedka jsme tamhle. Jo, dobře. Jsou trošku těsné, můžete je povolit. Jen trochu.
Co teď? No, to je mnohem lepší. Pojedeme na stanici, napíšu jí pár pokut za rychlost a za to, že řídila zatímco měla pozastavený řidičák. Určitě dostane pokutu $100 a bude moct jít. Ahoj, jsem Mark Saja, pracuji pro policejní oddělení Peabody. Časopisem Ripple jsem byl zvolený jako jeden z nejvíce způsobilých v zemi. Od té doby mi kolegové dávají pořádně zabrat. Vůbec ho to nezměnilo. Chcete zbraň? Ten chlap je jako model plavek, není to policista. Ne, jdi dozadu. Stále jsem svobodný, ještě jsem tu osobu nenašel, takže hledám. Jsem na silnici 114 a hledám lidi, kteří projedou na červenou. Snažíme se tomu zamezit a uvidíme, co se stane. Jedno auto zrovna projelo. Byla naprosto jasná červená. Na oranžovou zrychlil místo toho, aby zastavil, takže projel křižovatkou, když tam byla už červená. Jak se vede? Tak víte, proč jsem vás zastavil? Buď jsem projela, jela rychle, nebo zapomněla zablikat, když jsem jela z pruhu do pruhu. Páni, to je ale zastavení snů. Ona se vším souhlasí. Dokonce bych řekl, že jste udělala všechny 3. Máte důvod, proč takhle řídíte? Mám toho v hlavě moc, protože se budu vdávat. Myslím na spoustu věcí, musím vyzvednout šaty. Tohle jsou šaty jedné družičky, mám 4 páry bot. Jsem na cestě do obchodu, kde mi zamluvili další pár bot, víte? A pak musím vyřešit psa a musím jim zavolat. Díky za připomenutí. Rád bych zůstal a pomohl jí naplánovat svatbu, ale vlastní seznam, kterým musí projít. Udělat dortíky, ozdoby, květiny. Ano, překročila limit, nepoužila blinker, když přejížděla z pruhu do pruhu. Ujistit se, že je každý zaplacen, že každý dostane dýško. Ujistit se, že se každému líbí jejich pokoj. Projela na červenou a její poznávací značka je poškozená, takže jsem ji nemohl přečíst a to je také přestupek. Musím dokončit pokoj pro hosty mých rodičů. Dobře, Mario, takže vy víte, proč jsem vás zastavil. No, ano, myslím, že to jsou ty důvody. Myslíte? Nevěděla jsem, že jsem to dělala. Jak by si mohla s tím vším, co zařizuješ? Řekla jste, že se vdáváte. Ano, Takže předpokládám, že potřebujete všechny peníze na svatbu. ano. Napsal jsem vám varování, protože jste byla upřímná, chci, abyste zpomalila. Je to špatná křižovatka, dívejte se na semafor a na značky, dejte si čas, abyste se dočkala vašeho svatebního dne. Chcete, abych vám poslala obrázky z líbánek? Určitě ne. Jezdit bezpečně je trošku důležité, než vyzvednout si svatební dort. Když nabourá, tak se svatby nedožije. Jestli zůstane takhle hodný, tak dlouho svobodný nezůstane. Nerozumím tomu všemu kolem manželství, jsem rád single. Prohlašuji, že můžete jet. Ještě uvidíte, tito chlapi na pick-upu myslí jen na jedno, nebo jsou to 2 věci. Podívejme se na Ty prsa! A později? Pokrytectví a demokracie, je to skvělá země, ve které žijeme. To uvidíte vše v našem pořadu. Jsem Neil Rubel, pracuji v šerifově kanceláři v Bay County. Původně jsem ze severozápadní části Chicaga a tady v Panama City Beach jsem od roku 1995. Zrovna jsem na začátku jarních prázdnin. Hodně študáků jezdí na pláž do Panama City, aby se bavili. Mohou pít, jak chtějí. To ano. Ale pozor, hvězdou jsem tady já. Město je plné mladých lidí hledajících zábavu a zástupce Rubel hlídá na silnici Front Beach. No a je to, už jsou tady. No, tamhle jsou kluci, kteří jedou vzadu na pick-upu, jednou vzadu na korbě na stranách vozu, což není legální, nemají tam co dělat. Taky mají transparent, kde je ukaž mi prsa, no, hezký. Tak jak se dnes máte, chlapi? Dobře, a jak vy? No jo, můžete si sednout dolů? Určitě.
Já myslím úplně dolů. Poslyšte, jsem zástupce Rubl z šerifovy kanceláře. Proč jsem vás zastavil? Jsou lidi vzadu v autě, mohou jet na korbě, nicméně musí sedět úplně dole na zemi. Máte u sebe řidičák? Ano, mám. Je nějaký důvod, proč sedí na stranách korby? To já nevím, já jsem řídil. Vy jste kapitán lodi, máte mít pasažéry pod kontrolou. To je pravda. Lidé občas bohužel vypadnou ze zadu z vozu a vážně se zraní. Byl jsem trochu nervózní, když jsem si uvědomil, že vzadu asi dělají něco hloupého. Jako ukazování ženských prsou. Zástupce Rubl nechá kapitána Kylea odjet jen s přísným napomenutím. Poslyšte, je velmi důležité, aby vaši pasažéři seděli, ano? Moc krát díky. Tak jo. Byla to moje chyba, měl jsem je donutit, aby seděli dole, takže... On je kapitán. Já jsem kapitán lodi. Takže kapitáne, povězte nám o vlasech vašeho prvního důstojníka. Je to krysí ocásek. Měl jsem plnou hlavu vlasů, měl jsem číro, to je tradice, každý si v jednom roce udělá šílený účes a tento rok prostě přišla řada na mě, no. Je to tak. Bavím se s ním, protože má holku a takto se s náma žádné jiné holky bavit nebudou, takže má holka si je jistá, že když jsem s ním, tak nebude žádná jiná baba. Měl bys být na sebe pyšný. No je jedna holka, co má jenom jedno, to vím, no. Nevím, jestli chce páry nebo přesné číslo. Dostali jsme jednu starší dámu u benzínové pumpy, naše první. To bylo dobrý. Podívejme se na prsa! Toto klasické video k nám přišlo z Atlanty, z policejního oddělení v Georgii. Je to rutinní dopravní zastavení, které policista provádí. Zapomene však použít parkovací brzdu. Dobré ráno, můžu vidět váš řidičák a pojištění? A když si konečně všimne, je už pozdě. Zastavil jsem vás? No dobře, tak se vraťme zpět. Zastavil jsem vás proto, že nedodržujete předpisy. Nejsou to jenom řidiči, kteří mají špatné výmluvy. Prostě vyskočila rychlost, no. Já jsem v pohodě, jenom vyskočila rychlost. Dále snažíme se zjistit, o čem tento výmluvný motorista vlastně mluví. Je to systém, nejenom samotní policisté. Policisté jsou vpředu toho, co vidíte jako manifestaci systému. A později? 157 tady vlevo, to není autobán. Nejel jsem rychle schválně, ale víte, někteří lidé se náhodou zabijí. Ještě uvidíte. Jsem policista Derek Barr a jsem zaměstnancem policejního oddělení v Itace. Přímo tam, zastav. Profesionalita a integrita, to všechno stělesňuje uniforma. Jak mě vnímá veřejnost, to je jako zrcadlo. Po čase jsem získal lepší osobnost a když jsem začal, tak to byl v podstatě biznis. Víte, člověk není stroj. Policista Barr je na úpatí kopce na Giles Street, kde ho projíždějící řidiči vidí až příliš pozdě. Tahle silnice je cílová silnice, na ní se v Itace často dělají přestupky, o tom není pochyb. Je to pro mě velmi bezpečné místo, protože jsem mimo silnici, ale vidíte, že mám před sebou skvělý výhled. Vidím každého, kdo tady jede. Vidím tady momentálně Volvo, které budeme muset zastavit. Takže přímo tam. Tento řidič velmi rychle zastavuje. Jak se máte, pane? Na to, jak vypadám, dost dobře. Policista Barr z italského policejního oddělení. Naměřil jsem vás 70 km za hodinu na 50. Máte proto nějaký důvod? Jakmile projedete kolem tady toho posledního domu, tak tam nic není až k Water Street. Takže to je jediný důvod, že jsem měl tak rychle. To je moje odpověď. Dobře, budu u vás asi za 8 minut, pane, ano? Jo. Most uprostřed města je mimo provoz. Je to vaše chyba, byrokratů, takže toto je jen jediná cesta. Jezdím tu každý den a nemyslím na policisty, takže tam někdy nějaký bude a ten mě prostě chytí. A to se taky stalo. No jo, přišel na to. Jsou tu tak 2x, 3x za týden.
Ale nespomalil. Když jsem ho uviděl, myslel jsem, že jede přes 70 a na měření 70 kilometrové rychlosti mi to potvrdilo. Tento řidič si však myslí, že to není jeho vina. Je to něco mnohem více zlověstného. Je to systém, nejen samotní policisté. Policisté jsou vpředu toho, co vidíte jako manifestaci systému, ale je to chyba systému, pokrytectví a demokracie. Je to skvělá zem, ve které žijeme. Dobře, takže systém může za to, že jedeš rychle. Nesnáším policajty, vlastně opravdu je nenávidím. Tak to by nás nenapadlo. No, bude to překročení rychlosti 70 na povolené 50. Giles Street. Na tuhle silnici se kvůli starostovi nejvíce zaměřujeme. No, na to jsem přišel, když vás tady vidím 3krát týdně. Ano, jsme tu často, dobře. To je jedno. Upřímně dostal jsem asi 25 pokut za rychlost. No, nevím. 2krát mi pozastavili řidičák, jen za rychlost. Já nevím, prostě jezdím na silnici rychle a nemám rád policajty. Jezdí tedy normálně 70, 80. Je to někdo, kdo bude muset být napraven a jediný způsob, jakým se takový motorista napraví, podle mě je, že dostane pokutu a až dostane další, takže bude zatčen. Prostě budeme to násobit, tyhle represe. A dále uvidíte. V Palm Springs v Kalifornii zastavíme toho nejrychlejšího. Neví, kam jede, ale je si jistý, že má naspěch, aby tam byl. Ukážu vám správný směr, ale nemůžete jezdit 160. Opravdu jsem si neuvědomil, že jedu tak rychle. Jsem policista Kerry Cario, pracuji v dopravním oddělení v Palm Springs. Snažíme se jenom hlídat problémy v dopravě. Nejste první a nebudete ani poslední. Na dálnici 111 máme hodně dopravních nehod, takže se na to chtějí zaměřit, dokud nechytneme pár lidí. Tak, pokračuj, pejsku, pokračuj. Dělám na dálnici 111 v Angel Canyon. Je to velmi nebezpečné, hlavně když vítr nabere rychlost. 157 přímo tady. V druhém pruhu bílé vozidlo, tohle není autobán. No a máme ho. Zdravím vás, jak se vede? Jsem policista Cario z oddělení v Palm Springs. Máte řidičák, registraci a pojištění, prosím? Auto je z pojišťovny Hertz a mám u sebe řidičák. V pohodě. Ztratil jsem se. Cože? Ztratil jsem zbytek skupiny, jedeme na letiště a nejsem si jistý. Ztratil jsem všechny, když jsme přejížděli z 60. na 10. Možná jsou za vámi, protože jsem vám radarem naměřil 157 km v hodině. Jel jsem tak rychle? Jo. Ani jsem si to neuvědomil, pane, promiňte mi to. Ukážu vám správný směr, ale nemůžete jezdit 160. To mi je jasné. Počkejte tu. Dobře. Všichni převážíme auta z letiště v LA, no a já jedu poprvé, spanikařil jsem, že mě tady nechají, tak nebudu vědět, jak se dostanu domů, no tak jsem jel prostě rychle. Jede pozdě, ale není to výmluva. Díval jsem se, kam jedu, na rozdíl od toho, abych se díval na tachometr. No, to byl dobrý nápad. Nejel jsem rychle na schvál, ale víte, někteří lidé náhodou zemřou, víte, musí dělat svoji práci, jsou tady, aby chránili všechny ostatní, takže jsem rád, že jsou tady, protože doufám, že jsem jeden z těch lidí, které chrání. To řekl moc hezky, ano. Řekl mi, že ztratil skupinu, se kterou jela. Snažil se je dohnat tady u letiště, předtím, než mu ujedou. Toto je moje první pokuta za rychlost, kterou jsem dostal, to mě je 55, takže ne každý, ale jsem si jistý, že hodně lidí už pokutu dostalo. Což je pravda, ano. To, s čím si budu muset poradit, je, že když projedou mý kolegové, tak se mi budou posmívat. Viděli jsme, jak tě zastavili. Tak podepište to u křížku, nepřipouštíte vinu. Tady to máte. Přestože jste dneska jel velmi rychle, nejste ani první, ani poslední, takže se necítíte špatně, jo? A rozhodně mi připomenete, abych dával pozor po zbytek dne, protože další už nechci. Snad jste dobrý chlap. Dobře, chlapi, mějte se a díky. Ahoj. Chápu to, že spěchal, ale pokud se vybouráte v rychlosti 157 km v hodině, tak si na letiště prostě nedostanete.
Toto klasické video k nám přišlo z okresu Broward z Floridy. Vystupte si, prosím. Nejdřív je tento řidič zastaven za překročení rychlosti, ale brzy se ukáže, že tenhle chlápek toho až příliš vypil. Takže půjdete rovně 9 kroků, hezky nohu přes nohu, otočíte se malými kroky a pak 9 kroků zase zpátky, jo? Tak začněte a ruce hezky podél těla. Podél těla, tak. Ukáže se, že asi spadne. Pane, bohužel jste toho dneska příliš vypil a řídíte auto. Otočte se. Takže vás zatýkám, zařízení pod vlivem. Děláte si alkoholu. srandu? To nedělám. Můžu si převlít z kaťata? To z pouty nepůjde.